Přibližně 100 účastníků měl pravidelný cyklistický výlet po Podluží a Hodonínsku. Zástupci obcí obou regionů, zaměstnanci obecních úřadů, zástupci mikroregionů či místní akční skupiny, běžní obyvatelé i hosté startovali letos z Dolních Bojanovic. Není obvyklé, aby výlet, jehož trasa se každoročně mění, startoval 2 roky ze stejného místa. Dolní Bojanovice se i podruhé ujali tohoto úkolu poctivě a na každého čekala nejen obligátní káva nebo čaj. Připravili jsme takové drobné občerstvení, děvčata tady ráno vyrobili chlebíčky, školní kuchyně nám napékla makové buchty, no a nějaká ta pálenka se také najde jako protikovidová dezinfekce. Každý rok se jede jinudy, teď už druhý rok po sobě jedeme z Bojanovic, protože Bojanovicích je krásně a vždycky se nám tady dobře startuje. Hlavními zastávkami letošního výletu byly rozhled na Podluží u Nového Podvorova, pivovar v Moravském Žižkově a vinný sklep místo starosty Prušánek Jana Noska v Nechorách. Hned první úsek ukázal, že tentokrát to nebude jen výzva pro fyzičku, ale i pro samotná kola. Většina cest byla polních a jeden kopeček střídal druhý. Náročný pro slabších jedince, no, je slabší, byl náročnější, jinak je to klasika. Dobře se jede, krásné počasí a nejvíce lidí těší na ty zastávky. Cesta mezi Vinohrady do Moravského Žižkova byla už pohodlnější a především z kopce. Všem cyklistům také hodně pomáhala viděna čerstvě načepovaného piva, které je čekalo na druhé zastávce. Majitel žižkovského pivovaru s tím počítal a připravil ze svého portfolia divočáka žižkovského čerta a nejoblíbenější 11 žižkovského ležáka. A k tomu ještě překvapil výborným jídlem. Manželka nachystala chleba se sádlem, škvarkovou pomazánku, obložené mise, vaječnou pomazánku a na něco jsem zapomněl asi ještě. S plnými žaludky nebylo jednoduché se překonat a znovu sednout na kolo. Téměř 100členný peloton ale musel pokračovat do Prušánek. Opět převážně polními cestami se to podařilo až do obce a pak už to bylo jen co by kamenem dohodil do vyhlášené vinařské osady Nechory. Já jsem jenom malovinář, jsem vlastně neživím se s tím, je to moje hobby a připravených pár vzorečků je. Vzorečků nakonec nebylo jen pár. U sklepa se dobře sedělo a povídalo, ale i tuto zastávku bylo třeba brzy opustit, protože na cyklisty už čekal cíl v Josefově. Tam nakonec všichni úspěšně a bez zranění dorazili. Všichni lidi se dobře pobavili na všech zastávkách, kde se zastavovali, ať už v Rozhledně nebo v pivovaru v Moravské Žižkově nebo u místo starosty Noska v Prušánkách. A patří se poděkovat všem, kteří se podíleli na přípravách, ale také samozřejmě našim milým sponzorům z firmy Světelský Horonín a TES Přehorodonín, kteří se podílí na financování tedy tohoto cyklovýletu. Spokojenost panovala skutečně u všech, jak u cyklistů, tak u těch, kteří se o ně starali. Já to nešlapu každý rok, protože kolo nemám, nebo kolo mám, ale visí mě doma na hřebíku, protože jsem asi před 20 lety se vyboural na kole, tak na kole nejezdím od té doby, nebaví mě to, ale dělám takový doprovod, jezdím autem. Myslím, že jsem akorát jedenkrát chyběla za celé ty roky, co už tady působím, takže je to vždycky bezvadná akce. Určitě všem doporučuju. V tomto roce šlo už o 18. ročník akce. Za tu dobu účastníci sjezdili stovky kilometrů ve všech koutech Podluží a Hodonínska. I díky tomu se v této části Slovácka vytvořily výborné vztahy mezi jednotlivými obcemi.